Kniha kolegyně z Olomoucké univerzity z Filozofické fakulty její historické katedry Radmily Prchal-Pavlíčkové, která se jmenuje O útěše proti smrti, víra, smrt a spása v pohřebních kázáních v období konfesionalizace, vlastně jakoby navazovala nebo souvisela s jinou knihou z řady vydávanou Centra excelence Centrum pro transdisciplinární výzkum, a sice s knihou kolegy Ondřeje Jakubce. Souvisí s ní základním tématem umírání a smrti. Ono by se mohlo zdát, že je to téma, které je poněkud pochmurné a mohla by být kladena otázka, proč se Centrum excelence věnuje tady tomuto tématu s takovou intenzitou. Nicméně je nutno říci, že zvláště pro starší dějiny je to jedno ze stěžejních témat a autoři jako Philippe Ariès, čili autoři tzv. Nové francouzské historie, mu také z tohoto důvodu věnovali pozornost z důvodu poznání mentality člověka. Jestliže kolega Ondřej Jakubec psal o epitafech, náhrobnících, čili řekněme památkách hmotné a umělecké kultury, tak kolegyně Radmila Pavlíčková věnuje svou knihu pohřebním kázáním. Pohřebním kázáním jako určitému fenoménu lidské kultury, fenoménu, který právě v raném novověku v období před Bílou horou i po ní vypovídá velmi mnoho o lidském životě, o mentalitě, ale taky například o konfesním aspektu tady této poměrně komplikované doby. Radmila Pavlíčková se ve svém bádání dlouhá léta věnuje kultuře raného novověku, kultuře 16., 17. a do jisté míry i 18. století. Konec konců ta její spolupráce s Ondřejem Jakubcem se také počítá už na nějaké roky. Například pokud bychom si vzpomněli na jejich společné bádání o brněnských palácích a sídlech šlechty v raném novověku. Konec konců sama Radmila Prchal-Pavlíčková se například zabývala sídly olomouckých biskupů. Mimochodem, ten zájem o sídla a o každodennost elit v raném novověku, to je něco, co je velmi důležité i v té konotaci nebo v té souvislosti s pohřebními kázáními, protože jestliže sídlo nějakým způsobem reprezentuje ten pozemský život člověka, příslušníka elit, tak umírání a smrt a do jisté míry i pohřební kázání, to jsou fenomény, které život pozemský z hlediska mentality raného novověku uzavírají a přenášejí ho do jiné dimenze. Pokud bychom se podívali na obsah knihy Radmily Pavlíčkové, tak zjistíme, že ona právě pohřební kázání vnímá v širokém kontextu. Především, co bych považoval za zajímavé a co bych chtěl zdůraznit, ona ho vnímá jako různé historické fenomény. Samozřejmě, že pohřební kázání, podobně jako třeba epitaf nebo náhrobník, je součást funerální a sepulkrální kultury. Je to v jejím pojetí také určitá rétorická situace, je to určitý projev myšlení a vzdělanosti dané doby. Na druhé straně to pohřební kázání, které je primárně určené, aby bylo proneseno hlasem, tak bývá velmi často v raném novověku také později anebo dříve vydáváno tiskem. Čili tady z této pronesené rétorické situace, rétorické entity se stává literárním druhem. Literárním druhem, který vypovídá zase velmi mnoho o té zemřelé osobě, může být například i jeho svého druhu životopisem, ale zároveň vypovídá velmi mnoho o kultuře například toho řeholního řádu, který se stará o pohřeb a úmrtní místo zemřelého, nebo o konfesní situaci na pomezí mezi
reformací a protireformací. Právě otázka konfese a konfesionality je také paní doktorkou, paní docentkou Pavlíčkovou zdůrazňována, protože pohřební kázání se objevují jak v katolickém prostředí, tak v nekatolickém prostředí, tak nad světskými osobami, tak třeba nad biskupy nebo nad osobami, které jsou nositeli církve. A tím pádem ty různé možnosti, různé obraty, které jsou tady vysvětlovány i na různých příkladech, přinášejí zajímavé a podle mého názoru velmi svébytné objevy do hledání, co to je mentalita ve střední Evropě na pomezí mezi tradiční kulturou a kulturou moderní nebo předmoderní.